Jo, čau, zdraví tě to Karinko. Teď čekám na svého Big Papa. A jedeme natáčet další podcast, takže se brzy těšte. Dika kde, hej. Tady. Dik, kdo je to? Už je tady. Celebrita TikToková, hej. A kam ty jdeš? Já jdu do studia. Jdeš do studia? Jo. Dobrý, tak jdu jo. vyšetřovat vraždu Tupac Dyliňáka. Se chceš dneska zaobírat Tupacem? Tupacem, OK, tak jedem. Tupac. Takhle teď vypadá nový studio, kde se budou odehrávat podcasty. Tady to je kouzelná skříň do Narnie. Kouzelná